Ahoj, dneska budeme mít velice aktuální téma. A je to proto, že mým dalším hostem v autě bude člověk, který byl ještě nedávno ministrem zdravotnictví. Byl jím ale pouhých 39 dní. Tak teď už je vám možná jasné, že mým dalším hostem v autě bude epidemiolog Roman Prymula. Takže já bych se vás zeptala asi jako první. Vy jste byl, pane Prymulo, ve funkci 39 dní, to je jedna z nejkratších, co vím na ministerstvu. A teďka v současné chvíli pracujete jako poradce Andreje Babiše? No tak já jsem v podstatě jako osoba samostatně výdělečně činná a jednou z těch činností je poradce pro zdravotnictví pro premiéra, to je pravda. Aha, takže tak. Co mu radíte teďka v současnou chvíli třeba? Tak já si myslím, že tam je řada diskuzí nejenom u covidu, teď se chystá nějakým způsobem investiční strategie ministerstva zdravotnictví, dělám různé oponentury a samozřejmě týká se to i covidu. To znamená, jak ta opatření jsou nebo nejsou, co by se mělo dělat třeba při vakcinační strategii, která je naprosto klíčová v tuhle chvíli, diskuze o testování třeba antigeny a podobně. A teď se zeptám ještě takhle. Když vidíte vlastně, co ta funkce, nebo když já to takhle vidím z mýho pohledu, co ta funkce ministra zdravotnictví v tuhle chvíli během té epidemie znamená, že vlastně každý, kdo tam přijde, tak podle mě okamžitě se stane terčem ať médií, tak půlky občanů, který prostě tvrdí, že covid je nebo není. A vlastně cokoliv udělá, tak udělá špatně. Tak řekněte mi, co člověka vede, že se prostě stane ministrem, že to přijme. Tak to je samozřejmě nějaká nouzová záležitost, protože tam nikdo programově nemůže jít, tam není vítězů a v té epidemii nebude vítězů, tam vlastně jakékoliv rozhodnutí je špatné a jenom se řeší, jestli je méně špatné nebo více špatné. A bohužel ta společnost se totálně polarizovala, takže vždycky tady najdete téměř polovinu lidí, kteří vás budou nenávidět, polovina vám naopak fandí a bohužel ta polarizace už je taková, že někteří vás chtěli přímo zabít, takže to je věc, která je na tom složitá. Samozřejmě na tom ministerstvu ta agenda se v tuhle chvíli hodně redukuje z hlediska těch běžných agent a de facto 80% práce je covid. Tak počkejte, vy jste řekl zabít, jako opravdu tam jsou nějaké jako snahy jako o vaší likvidaci? No, tak byly tam i snahy o likvidaci přímo, takže... A můžete být třeba konkrétnější, jako přišel mail, nebo člověk nějaký vám volal? Nebo... No tak těch mailů je poměrně spousta, já jsem to nějakým způsobem neřešil, pak to řešilo vnitro, takže já jsem měl určitou dobu ochranku, protože tam byly konkrétní signály a... Teď se to samozřejmě výrazně sklidnilo. Terčem je vždycky ten, kdo je na vrcholu a o čem si ti lidé myslí, že ten člověk v podstatě je zodpovědný. Že byste v tu chvíli za všechno mohl. Přesně tak. Takže a byl to člověk, předpokládám, zúvodnil to, jako šlo mu o podnikání, že kvůli vám krachuje, nebo tak něco vám se snažil tvrdit? To jenom musí být z tohoto ranku. Většinou ti podnikatelé nejsou až takoví, že by fyzicky reagovali tak, že by vás chtěli zabít prostě jakoby technicky, takže by došlo až k vykonání toho činu, ale mohou to být prostě různí fanoušci třeba hokeje, fotbalu, cokoliv. Jo. Já jsem nějaký způsobem analyzoval ty různé hrozby, ale nebyli to jedinci. No. A zeptám se takhle za tu dobu toho vašeho působení na ministerstvu, co vás nejvíc, anebo nemusí to být jenom za to působení na ministerstvu, ale celkově, co jste viděn teďka hodně v médiích, což už je díl, než když jste byl ministr, že jo, to ještě bylo předtím, tak co vás nejvíce za tu dobu jako naštvalo, co vás jako zklamalo, nebo co vás mrzí? No tak tady je jakási programová snaha těch masmédií člověka diskreditovat a když se podívám zpátky, tak prostě řada věcí, která byla pravdivá, tak vyvolala obrovskou vlnu averze, jako třeba, že bude omezené cestování 2 roky a ono se ukazuje, že 2 roky skutečně omezené bude. Když jsem hovořil o těch klastrech, že by se lidé měli stýkat jenom uvnitř nějaké menší skupiny lidí, aby se nenakazili, tak tady bylo také obrovské rodeo, nebo
promoření, o čem se zcela vážně diskutovalo, a je to úplně normální slovo, tak v té době to bylo něco, jak kdybych tady chtěl zavraždit polovinu českého národa, takže to jsou věci, takže, které takže, mi to chovadili. No, takže to jsou takové ty dvě strany. Tak když řeknete promoření, tak vás chtěla zabít ta půlka, co si myslela, co prostě se bojí covidu, co věří, že to existuje. A když jste řekl, že budou zavřený hranice, tak vás chtěla zabít ta druhá půlka, která tvrdila, že to nic není. Je to tak? To tak je, to tak je. Takže ať řeknete cokoliv, tak je špatně, protože teď ta opatření je tak, jak se přijímají, tak samozřejmě lidé, kteří jsou opatrní, tak ti by chtěli ta opatření držet co možná nejdéle. Ti, kteří chtějí podnikat, tak neřeší jakékoliv zdravotnické problémy a prostě otevřete všechno, jedeme dál. Tak já se ještě zeptám, tak vy jste člověk jako my všichni ostatní a určitě, když se museli zavřít tyhle všechny podniky, které se teda teďka zase ve čtvrtek budou otvírat, tak vám osobně taky muselo něco chybět? Co jste byl zvyklý, co teď nemůžete dělat, co vám chybí? Ne, tak já si myslím, že každému něco chybí, ten systém, když je v takovémto uzávěru a ono se to dá vydržet prostě měsíc, dva, je vidět, že ti lidé, pokud tam jsou prostě několik měsíců, tak už nejsou ochotni dodržovat prakticky cokoliv, protože ten jejich život se dramaticky změnil a to, co asi nejvíce člověku chybí, tak jsou nějaké ty letní dovolené u moře. Já jsem měl dovolenou asi dva dny jenom v letošním roce a samozřejmě ne u moře. A druhá věc je občas si prostě sednout někde do restaurace večer, tak to jsou věci, které poměrně dramaticky ten život posunuly jinak. A změnil. Ještě se zeptám, co říkáte na to rozvolňování teď, jak je? Teď vlastně, když to bylo v březnu, a teď možná vy to budete vidět přesněji, v březnu se zavřely školy, tak bylo mnohem nižší denní nárůst nakažených a byly zavřený komplet vlastně školy, nebyly ani školky. No, tak já to nechci nějakým způsobem diskutovat, každý má samozřejmě právo zvolit nějakou strategii, důvody pro to jsou samozřejmě vidět, jsou to důvody ekonomické, to otázka nálady lidí v té společnosti, ale to, že to je epidemiologicky špatně, tak to asi je zřejmé a asi se nedá v tomto režimu udržet to, co tady nastaveno bylo, to znamená nějaký setrvalý pokles. Je předpoklad poměrně odůvodněný, že ten pokles se zastaví, že se zastaví někde na 2000 a pak může dojít zase k nárůstu. Takže to je výhrada, kterou já bych k tomu měl, ale samozřejmě ono není vůbec jednoduché přijít s nějakou strategií, která by byla dlouhodobě udržitelná, protože ti lidé už nejsou ochotni ta opatření držet a tady je skutečně dobrá rada drahá, protože nás ještě čeká zhruba půl roku v nějakém podobném režimu a to je opravdu, opravdu složité. A myslíte, že se opravdu můžou naplnit i ty předpovědi, že teda koncem prosince se bude muset znova zavírat nebo začátkem ledna, protože se opravdu to rozvolnění je moc brzo, moc předčasný teď? Tak já si to myslím, já nechci předbíhat, ale je logické, že dojde k nějakému nárůstu, je otázkou, jak ten PES, jak je nakoncipován, jestli na to zareaguje tak, že se tam bude zase uzavírat a jestli bude ochota uzavírat, ale čistě matematicky ta čísla proto svědčí. A já se teďka zeptám tak, jak prostě běžně chodí ty komentáře a takový ty diskuze různě na sociálních sítích, jak se tam ty lidi mezi sebou přou. Tak klasický takový argument o tom, že vlastně se nic neděje, je, že to je jako chřipka. Že chřipkový epidemie tady byly vždycky a lidi umírali vždycky na chřipkový epidemie. V čem je to jiný, ten koronavirus? Tak jiný je to jenom, když se podíváme početně, tak ročně na chřipku zemře nějakých 19-2000 lidí, tak jak to máme vypozorováno. Tady už jich máme 10 tisíc a nemusíme spekulovat, jestli to je úmrtí s koronavirem nebo na koronavirus, ale v podstatě je zřejmé, že když na jednotce intenzivní péče v běžnou dobu je třeba 2-3 pacienti a teď jich tam je 10, tak to nějaký vliv určitě má a my jsme nebyli daleko od toho, abychom plně vlastně využili celou kapacitu toho systému, takže v tom je ta závažnost a ten problém, ten zásadní problém je, že
ta nemoc nepostihuje vlastně celou populaci. To znamená, ti, kteří se cítí relativně bezpečí, tak tomu moc nevěří a nejsou ochotní omezovat svůj život kvůli někomu, kdo je v nějaké jiné věkové skupině a třeba jich se to v rodině vůbec netýká. A to je, si myslím, úplně zásadní věc. To, co je podceňováno zatím a na co ještě není dostatek údajů, je, jaké následky v podstatě toho onemocnění zanechává. Už se objevují zprávy, že to není jenom otázka prodělání a pak už jsme zdraví, ale to může být řada postižení orgánů, tak jak to narušuje kaskády prostě srážlivosti krve a ucpávají se drobné cévy v těch orgánech. To znamená, tohle ještě nikdo přesně neví a proto já si nemyslím, že by bylo dobré se nějakým dobrovolným způsobem nakazit, protože ty následky tady být mohou. No, někdo si myslí, že to je možná jak neštovice, že se to prostě prodělá a už je v pohodě. To je takových známých mám spoustu. Hluboký omyl v tom, že samozřejmě pokud proděláte neštovici, tak už je nedostanete. Než to tady se ukazuje, že ta opakovaná nákaza možná je a zatím asi ten nejpikantnější případ je, že ten dotyčný jedinec se nakazil třikrát a po třetí už ho to zabilo. To znamená, není to ani tak, že by člověk při těch dalších nákazách prodělával to onemocnění lehčeji, spíše naopak. Já se teď ještě zeptám stručně. Je teda pravda, že jipky jsou opravdu plné? 75% přeplnění, je to tak? Tak plné. Oni jsou plné nebo byly plné, teď už samozřejmě to kleslo výrazně. Když už jsme pod 5000, někde na 4600 hospitalizovaných, tak ta zátěž je výrazně menší, než když jsme byli téměř na dvojnásobku. A je jasné, že některé ty jednotky intenzivní péče byly opravdu úplně využité. Týkalo se to zejména těch menších nemocnic na Moravě a podobně. Tam nikdo nemůže polemizovat a každý se může zeptat, tak ten personál byl zatížen. Jiná situace byla v Praze. Tady ta rezervní kapacita je tak velká, že opravdu některé nemocnice zatíženy úplně ještě nebyly. Tak já jsem si hlavně všímala těch testovacích středisek, že bylo na Moravě strašně málo. Že u nás jich bylo naopak tady zely prázdnotou a právě potom se šířilo teda po sociálních sítích ty fotky, že stánek je celý den prázdný a nikdo tam nejde, tak kdo se testuje? A z druhé strany ze Zlína a z Jihlavy přicházely dlouhé fronty, kolony. No, se to posunulo a ta strategie není úplně dobře nastavená, protože na vrcholu jsme testovali téměř 50 000 vzorků, nějakých 47-8 tisíc. Ale potom docházelo k tomu, že tak, jak to je nastaveno indikačně, že tam vlastně chodí lidé, kteří mají příznaky a moc tam nechodí ti, kteří žádné příznaky nemají. A nebo je ten stát ani není ochoten testovat z hlediska třeba úrovně praktiků, kteří spíše opravdu ty žádanky vydávají těm, kteří nemocní jsou, tak začalo docházet k tomu, že těch žádanek bylo méně a teď se testuje méně než polovina. To znamená, to také má vliv na to, jakým způsobem se odhaduje, co vlastně bude nebo nebude do budoucna. Teď se zeptám takovou komickou věc. Pes. To říkáte, to není semafor, že? To je pes, kdo to vymyslel, nebo jak se k tomu stavíte? Tak psa vymysleli na ministerstvu, já nebudu hodnotit, jestli pes je dobře nebo špatně z hlediska toho názvu, to samozřejmě není ten zásadní problém, ať se to jmenuje, jak se to jmenuje, tak je to nějaký systém, který logiku v podstatě dává. Na druhou stranu, ta logika tam je až příliš svázaná jednotlivými provazbami, jak horizontálními, tak vertikálními. A teď se ukázalo, že třeba v této situaci by bylo dobré uvolnit jenom něco, ne všechno. Ale tak, jak to je nastaveno, tak ti autoři tvrdili, že všechno nebo nic. A nakonec se to teda rozvolnilo takto plošně a to je určitě problém. Druhá věc je, že ten pes musí být přestaven nějak na podobu, kdy nouzový stav by neměl být vázán na ta nejmírnější opatření, to nedává skutečně smysl. A teď, co vyčítají nejvíce odborníci, teď vznikají takzvaná štěňátka, to jsou různé dílčí tabulky po jednotlivých rezortech. A tam už teda hodně tvůrčí invence vnášely ty rezorty, samozřejmě pod vizí, že je třeba všechno uvolnit. A s tím většina odborníků má opravdu problém, protože to znamená už uvolňování dokonce nad rámec toho, co je v té základní tabulce toho psa.
Takhle, zeptám se teď, vy máte nějakou, je nějaká země, který bychom se měli vzít příklad, který se opravdu s tím koronavirem vypořádali dobře? Já si myslím, že tady úplně dobré modelové země nejsou, každá se k tomu postavila nějak, tak jak není ideální systém zdravotnictví, tak můžeme brát nějaké prvky, ale že by byla nějaká země, která to úplně super zvládla. Samozřejmě jsou takové země, ale to není otázka zdravotnictví, to je spíš otázka celého systému, jsou to asijské země, kde ten režim opatření je přísnější, ti lidé se s tím prostě stotožní na dobu téměř neomezeně dlouhou. A tak oni už tam hlavně podobné případy už měli. Ano, oni už tam podobné infekce měli a oni se v podstatě podrobí tomu, že jsou monitorováni, že když tam je nějaké opatření ve smyslu karantény, tak tam prostě zavřou celou čtvrť. Když tam lítají lidé ze zahraničí, tak jsou prostě striktně 14 dnů v karanténě a někteří 14 plus 14, což samozřejmě v té Asii funguje a oni s tím prakticky nemají problém. Pak jsou země, které už jsou jakoby v tom západním ranku, které to zvládly a to jsou překvapivě možná ostrovní státy, Nový Zéland, Austrálie, Island, kde nastavili ta opatření tak, že se jim podařilo tu nákazu skoro eliminovat, ale když se podíváme třeba na Austrálii, tak ta za to platí poměrně vysokou cenu, protože oni se prakticky opouzdřili na řadu měsíců a to, co já jsem slyšel, tak v podstatě odeslali svá letadla a zaparkovali je někde na solných jezerech ve Spojených státech, protože nepočítali, že tam nějaký transport bude a teď opravdu mají jednotky nových případů, tam to téměř vymazali. Myslíte, že se dalo něco zachránit vlastně úplně z počátku letošního roku, když jsme se vlastně o covidu dozvěděli, když vlastně už přicházely zprávy z Číny, jak tam lidi odpadávají na ulici a tak dále. Kdyby se v tu chvíli prostě hned zavřely hranice, zakázaly se lety a podobně, dalo se to zachránit? Já si myslím, že to by vedlo v podstatě k nějakému prodloužení, ale k ne zastavení, protože ta nákaza se šíří velmi intenzivně a je zkušenost, že když zavřete úplně hranice třeba při chřipkové epidemii, tak to zdržíte maximálně o jeden měsíc. Ta epidemie stejně proběhne, ono se to tam dostane. Ale tady to, co proběhlo v té první vlně, tak si myslím, že se zvládlo velmi dobře, byť můžeme diskutovat, jestli ty náklady za to jsou adekvátní nebo nikoliv, ale to, co určitě bylo chybou, byla ta obrovská benevolence během těch měsíců letních, protože kdybychom takhle brzdili z pozice třeba, v jaké jsme teď, z nějakých 3 000, 4 000, tak by to bylo mnohem jednodušší, než brzdit z pozice, kdy máte 15 000 a bylo by tady také výrazně méně zemřelých. Média věnují pozornost hlavně teda tomu, připadá mi úplně, že ta jedna půlka straší, že opravdu je to ještě horší, než to vypadá, a druhá půlka zase tvrdí, že zbytečně omezujete podnikatele a podobně. Ale zdá se mi, že skoro nikdo neřeší původ té epidemie, kde to opravdu vzniklo a že by vlastně za to měl být někdo zodpovědný. A já se zeptám, máte taky ten pocit, že to nikdo neřeší a odkud si myslíte, že to přišlo? No tak ono to dneska už nemá úplně velký význam. Nikdy v historii ta země, z které ta nákaza přišla, nebyla v podstatě pohnána k zodpovědnosti, že by to řešila nějakým způsobem tak, že by prostě reparovala sankce nebo nějakým způsobem, že by to ekonomicky potom kompenzovala těm zemím postiženým. V případě, že by to bylo z té laboratoře z toho ve Wuhanu, jak se píše, jak se tvrdí. No tak je pravděpodobné, že to z laboratoře uniklo, nicméně nebylo to určitě uměle připraveno. Na to jsou, myslím, už poměrně dobrá data, která to ukazuje, tomu tak není. Na druhou stranu teď se vedou diskuze a já v tom vidím také politiku, že to dokonce ani nemuselo vzniknout v Číně, že to mohlo být prostě někde jinde po světě. Italové teď zveřejnili studii, kde už vlastně od září tam měli nějaké případy, na což hned samozřejmě Čína reagovala. No vidíte, to určitě vzniklo v Itálii. Ta se zase
se bránila, ale vy jste samozřejmě neřekli, kdy to vzniklo na začátku u vás. To, co už bylo v tom listopadu, tak to byly samozřejmě případy pozdní a podobně, takže nevím, jestli někdy bude úplně stoprocentně jisto, jak to vzniklo, ale podobné situace se opakovaly v minulosti, třeba když byla ta v uvozovkách prasečí chřipka 2009, tak tam vlastně celý svět již začal říkat mexická, Mexiko se proti tomu výrazně vymezilo, že nechce, aby tam byla přídomek mexická, takže to se tady děje, ale nemyslím si, že to povede k nějakým celosvětovým sankcím a v podstatě ekonomicky, když se na to podíváme, tak na tom paradoxně ta Čína nebo obecně Asie vydělala nejvíc, protože jak Čína, tak Korea třeba jsou největší producenti jak ochranných pomůcek, tak testů různých a myslím si, že se jim ty původní omezení mnohonásobně vrátí. Teď k vakcíně. Hodně lidí si myslí, že vláda bude nutit lidi, aby se povinně očkovali. Jak to bude? Určitě tady povinnost nebude, ta vakcinace bude dobrovolná, ale já jsem celku překvapen, jak vysoké procento lidí v populaci má problém s tím očkováním. Já chápu asi důvody, které pokud jsou z hlediska obavy, jestli ta vakcína je dostatečně prozkoušená, tak tomu se rozumět dá. Na druhou stranu v těch byť zkrácených režimech testování, tady to je testováno na poměrně velkých souborech, jsou to prostě 30 000, 40 000. A my, než budeme očkovat plošně celou tu populaci, tak v tu chvíli už ve světě budou očkovány podle mě miliony lidí, takže bude vidět, jestli ty vakcíny opravdu nemají nějaké nežádoucí reakce. A pak už další argumenty nejsou smysluplné, protože pokud to je jediná cesta, v tuto chvíli se zdá, že ano, z toho, aby jsme se tady vrátili do normálního života, abychom mohli cestovat a Evropská unie se bude snažit vytvořit nějaký nepřímý motivační mechanismus, že v podstatě ti, kteří budou očkováni, tak nebudou muset vykazovat nějaké testy, budou moci prostě jezdit kam si jim zachce, nebudou muset nosit roušky a tak dále, tak to bude velký motivační faktor. A jsou letecké společnosti, třeba ten australský Qantas, který vyhlásil, že pokud nebude člověk očkován, tak na palubu nesmí. Mm-hmm. To znamená, myslím, že tady bude tlak poměrně velký. A s tím souhlasíte, s tímhle přístupem? Tak do určité míry ano, samozřejmě tohle už je poměrně tvrdá záležitost. Já si myslím, že by to mělo být spíš pozitivní motivací než negativní, protože kdyby aerolinky tohle natvrdo prostě všude řekly, tak by někteří lidé nemohli létat a já si myslím, že když bude mít bezprostředně před tím letem test, tak to je také varianta, která tam by měla být připuštěna a uvidíme, jak to v reálu prostě dopadne, protože jsou samozřejmě lidé, kteří z nějakých důvodů a někdy objektivních očkování být nemohou, byť jich je třeba prostě 2-3% v populaci, ale úplně tvrdě to takhle požadovat asi není úplně. To znamená, že vy souhlasíte s tím, že třeba zhruba za 5 let se teprve mohou ukázat nežádoucí účinky té vakcíny? Tady ty nežádoucí účinky u vakcín se projevují poměrně rychle. Řada z nich to jsou otázky dnů. Pokud by tam byla nějaká autoimunita, tak to může být prostě otázka měsíců, ale neznám případy, že by tady byly nějaké reakce, které by byly v takto dlouhodobém režimu. A když se podíváme třeba na tu narkolepsii, co byla, tak to byla otázka skutečně pár dnů, kdy se ty případy vyskytnou. A z tohoto důvodu si nemyslím, že je nutné čekat nějakým způsobem dlouho. U těch studií se čeká proto dlouho, aby se nabral dostatečný počet lidí, kteří v podstatě očkování jsou nebo berou to dané léčivo, protože když si představíme, že některé reakce se vyskytují třeba 1 na 10 000, některé 1 na 100 000 a u polio vakcíny, tak jak jsme měli tu živou vakcínu, tak tam ty nejzávažnější reakce, to znamená jakási forma toho paralytického polia, protože to byla vakcína živá, tak ta se vyskytovala 1 na 1 000 000, takže tam je jasné, že potřebujete opravdu poměrně hodně lidí,
Aby a to znamenalo, co to bylo za... Tam u toho polia a proto se v tom západním světě v podstatě přestalo očkovat tou živou vakcínou. Používala se pak inaktivovaná, protože u jedinců, kteří byli geneticky predisponováni a měli slabší imunitní systém, tak ta poliovakcína v podstatě vyvolala určitou formu toho onemocnění, tak jak divoce probíhalo a tam samozřejmě došlo k závažnému poškození. To se stává občas i při očkování proti chřipce, pokud vím, tak to se občas stane. Tam to je spíš syndrom Guillain-Barré, který je méně specifický než u té obrny, tam to byla klasická takováto forma onemocnění, ale samozřejmě po každé vakcíně může teoreticky dojít k nějaké reakci, ale je to nesmírně zřídkavé. Takže nejspíš teď, co jako bylo nejvíc, byla ta narkolepsie, že by jako člověk chvilku si pospal. To je zrovna poměrně závažný nežádoucí účinek, kdy člověk samozřejmě není schopen určit, kdy do toho spánku upadne a kdy neupadne. Když si představíme v podstatě epilepsii, což je podobná záležitost, tak ti lidé s epilepsií nejsou schopni vykonávat některé činnosti. On nemůže třeba plavat, protože když dostane záchvat, tak by se utopil. A to jsou věci, které samozřejmě jsou velmi závažné, ale tam se ukázalo, že to je určitá kombinace genetické predispozice a toho vlastního viru, protože ono to bylo i u lidí, kteří prostě onemocněli chřipkou a ukázalo se, že tam byla nutná opravdu genetická predispozice. Takže to se může stát, ale to se samozřejmě zjistí poměrně rychle, tam se to zjistilo po pár týdnech očkování. A vy byste se nechal očkovat, nebo už jste se nechal? Ono není jednoduché se nechat očkovat v tuhle chvíli, protože pokud to není v rámci klinické studie, tak se k té vakcíně nedostanete. Ty vakcíny ještě nejsou schválené a tady v euroregionu není schválená žádná. Já se určitě očkovat nechám, budu jenom nějakým způsobem volit, kterou z těch vakcín si nechat aplikovat. Tak a teď bych se zeptala na ten hodně zmiňovaný v posledních dnech dopis pro WHO, který jste údajně měl napsat a měl nás jako Českou republiku poškodit nějak strašně, tak jenom abyste nám zhruba řekl, o co se jednalo. Ne, tak já si myslím, že to je klasická kauza na objednávku, protože o tom napsali 5 v podstatě článků na Seznamu a zapomněli zmínit, že žádná arbitráž nehrozí, protože ten soudní proces už proběhl a Česká republika vyhrála, ten dopis na to nemohl mít žádný vliv a v podstatě ten jenom potvrzoval to, že oni opravdu někdy v únoru roku 2018, jestli se nepletu, požádali o to, aby se stali polio essential facility. Ministerstvo na to moc nereagovalo a když oni potom volali, že se na Světové zdravotnické organizaci připravuje seznam těch výrobních závodů, které teoreticky by měly být, tak já jsem volal, aby tam nedošlo k nějaké prodlevě na WHO, dohodl jsem se s nimi, že jim pošlu tenhle dopis a to se stalo. Takže ten dopis, jak si každý může přečíst, neznamená, že se garantuje tomu podniku, že splňuje ta kritéria, WHO není hloupé, takže po té diskuzi oni samozřejmě věděli, že ta kritéria oni budou naplňovat třeba 2-3 roky, to je dlouhý proces. A je to jenom o tom, že jsou nebo byli na tom seznamu potenciálních zájemců o to, že budou vyrábět něco víc, něco méně. Tak už bych se asi jenom zeptala teďka zpětně, kdybyste se měl znova rozhodnout, jestli vezmete ten post ministra zdravotnictví, tak šel byste do toho nebo už ne? Tak já jsem v politice nikdy nechtěl být a tady samozřejmě to byla otázka té velmi nepříznivé situace, která tady byla, kde se muselo opravdu činit rychle nějaké kroky, aby se ta epidemie zastavila, ale to, co mě trochu vyléčilo, bylo to, že vlastně do mé osoby byly koncentrovány všechny ty opatření. Já jsem všechny musel nejenže dělat, ale i vyhlašovat, takže v národu řada lidí nabyla dojem, že já jsem větší nepřítel než koronavirus a to jako je věc, která samozřejmě není úplně příjemná. Takže takhle, vy jste si myslel, že prostě to něco zachráníte, že jste ten, který by to tady zrovna teďka mohl zachránit, tak jste do toho šel. Ne, tak z hlediska mé odbornosti to je něco, čemu snad rozumím, takže
obě ty vlny jsem zastavit dokázal, to asi je vidět z těch dat. No a pak docházelo k té fázi rozvolňování, kde já už jsem byl nepřítel lidu, takže každý pak už to rozvolňoval rychleji, než bylo asi žádoucí, ale to je samozřejmě už politická věc, to už není ani epidemiologie. A v současnou chvíli máte možnost ještě nějak ovlivnit tu situaci tady? Tak nepřímo. Já samozřejmě mohu něco říkat. Na druhou stranu, dnes je opravdu velká snaha řadu těch věcí rozvolnit a já se tomu na jednu stranu nedivím, ale na druhou stranu, když se podíváme na ta čísla, tak my teď masivně rozvolňujeme v pozici, kdy jsme ještě o několik tisíc případů méně teprve zavírali v té první vlně, takže to je trochu jinak. Z toho jsem si taky přijala. No dobře, tak já jsem se asi zeptala úplně na všechno, tak já vám moc děkuju za váš čas. Nevím, jestli si můžeme podat ruku. No, tak už jsme si podali. Jo, tak jo, děkuju a snad se uvidíme v lepších časech. Tak jo, mějte se.